Ahoj, vítej u dalšího dílu Jakoby deníku. Dnes je úterý 11. července 2023. Je 11 hodin večer a venku máme neustále 26 stupňů Celsia. Dnes jsme měli docela vedro a venku bylo asi 37 stupňů. Před chvílí jsem si chtěl otevřít okno a trochu vyvětrat, ale ještě to k ničemu nevede. Možná otevřu okno někdy v noci, pokud se probudím, ale asi ne. Já se většinou neprobouzím, ale chtěl by to vyvětrat. Celý den jsem měl tady zavřený okna. Takže by to chtělo nějaký čerstvý vzduch, ale budeme to muset vydržet. A doufám, že jste se měli dobře. Já jsem se měl docela fajn. Stále mě bolí zub, takže mě to trochu omezuje, ale snažil jsem se na to nemyslet. Celý den jsem strávil učením a čtením. Vlastně dnes jsem dokončil čtení knížky od Alexe Garlanda. Alex Garland napsal Pláž. Je to docela dobrá kniha a mělo to asi 350 stránek, takže nic dlouhýho. A pokud vím, tak natočili podle toho film. Ten film jsem teda neviděl, ale měl by být dost podobný. Jsou tam nějaký rozdíly, ale prej to je taky dobrý. No, tahle román je o asi 20-letým Richardovi, který prostě utíká před civilizací, utíká před problémy a cestuje po Thajsku a najde prostě takovou tajnou pláž, která je opravdu odříznutá od civilizace a prostě snaží se tam žít s dalšími obyvateli té pláže a no, je to prostě o tom tropickým ráji a že to není tak idylický, jako to na začátku vypadá. A jsou tam prostě různý takový incidenty. Je to docela dobrá kniha, líbilo se mi to. Sám bych si ji teda asi nevybral. Měl jsem to jako domácí úkol, takže jsem to měl nařízený ze školy, ale musím říct, že jsem si to nakonec užil. No, mimo to jsem teda dneska ještě měl hodinu italky se svým mladým učitelem. Je to takový mladík, který studoval ve Švédsku na vysoké škole a teď se teda vrátil do Japonska. A je to takový velký sportovec. Povídali jsme si hlavně o sportu. On teda hraje baseball, což je v Japonsku docela běžný. V Česku teda moc ne, ale povídali jsme si teda o sportech, o různých filmech, o komiksech a podobně. A vlastně vysvětloval mi, jak velký vliv mají tyhle komiksy a prostě ty televizní adaptace těch komiksů na zájem o sporty a kolik dětí díky těmhle různým seriálům a komiksům má zájem o basketbal, o volejbal, o baseball a o další sporty. Dokonce mi říkal, že měli komiks, který se zaměřil na americký fotbal. Americký fotbal, tady v Americe tomu říkají jenom fotbal, ale je to teda... Mě to překvapilo, protože že americký fotbal v Japonsku zas tak populární není, pokud vím. Ale co se týče tohodle, nebo podobného sportu, tak mají docela úspěšný rugbyový tým. Že minulý rok to bylo? Myslím si, že minulý rok bylo mistrovství světa v rugby. A nevím, jestli to bylo v Japonsku, možná to bylo opravdu v Japonsku, nevím, ale ty Japonci měli docela dobrý úspěch. Samozřejmě asi pořád jsou daleko za těmi nejlepšími týmy, ale
měli nějaký historický úspěch a tak jsme si o tom taky povídali. A takže to byla naše konverzace a bylo to fajn. Musím teda říct, že dnes mi to nějak nešlo, nějak zkrátka jsem nemohl najít ty správné slova a ta konverzace trochu vázla, ale je to docela normální. A to se stává velmi často, když třeba mluvím o nějakým tématu, který neznám moc dobře a prostě mi chybí ty slovíčka, tak je to samozřejmě těžší. Ale mám rád, ale i tak se snažím o těchto věcech mluvit, protože kdybych třeba mluvil o takových těch povrchních věcech, tak bych to sice zvládnul, ale nenaučím se nic nového. Takže důležitý je se prostě tlačit mimo tu naší, mimo to naše pohodlí. Takže to byla moje dnešní hodina a víceméně to by asi bylo vše, co dnes tak stojí za řeč. Ještě mám v plánu si přečíst pár nějakých stránek z nějaký japonský knihy, abych taky něco dělal pro to svoje studium jako obvykle. A pak se teda přesunu do postele. Už je 11 hodin, takže myslím si, že bych se měl jít pořádně vyspat. Takže to je teda vše, já vám děkuju za poslech. No a uslyšíme se zase v další epizodě tohoto jakoby deníku. Ahoj.